Na stavbě dálnice vedoucí východně od Pardubic silničáře trápí spožďování více než u jiných projektů. K předání staveniště v úseku Ostrov Časy by mělo dojít na přelomu srpna a září. Část z Opatovic do Časů však stále není dostavěna. Pokud stát na jedné straně se tváří, že chce investovat, tak by měl vytvářet i podmínky pro to, aby investovat byl schopen. To znamená, měl by jednoznačně využívat všech možností zákona o veřejných zakázkách, který už dneska vedle kritéria nejnižší nabídková cena umožňuje zahrnout i další kritéria. Řeč je především o kritériu, které určuje dobu realizace. V případě, že by byla tato podmínka u zhotovitela vyjednána hned na začátku, možná by už byla D35 hotová. My na to upozorňujeme jako Pardubický kraj už několik let a už více jak 2 roky liniových staveb, to znamená u silnic, toto kritérium zahrnujeme a nakonec se ukázalo, že přes nejrůznější debaty a dotazy, zdali to nebude znamenat zdražení veřejných zakázek, tak se ukázalo, že tomu tak není, naopak ceny se pohybují velice rozumně a doba realizace se nám zkracuje v některých případech až na polovinu. Celá tato situace se tedy může zdát jako podcenění veřejné zakázky na stavbu D35. Kraj se také obává zhoršení dopravní situace v případě, že se druhý úsek dálnice otevře dříve než první.